Unikátna chalupa na Slovácku. Toto je dom po tvojej babičke? Áno, po stařence se stařečkem. Ti tady žili, vyrostla tady moje babička i moje maminka. S inšpiratívnou rekonštrukciou. Ja som jenom zachoval to, co tady bylo a opravil to nebo to oprášil, no. Na chalupe. V nedeľu o 16.45 na Jojke.